Ahoj, vítám tě u dalšího dílu podcastu Business Gate Stories, do kterého jsem si pozval svého dlouholetého kamaráda Jirku Šťastného. Jirka, je to takový ten kamarád z mládí, kdy spolu děláte šílené věci, zhruba mezi 15. až 20. letem, 20. rokem našich životů, takže si to dokážete asi sami představit, co se může v těchto letech dít. Jirka udělal po své maturitě jednu šílenost, zebral se, koupil si letenku a jel do Ameriky. A s ničím, s nulovými znalostmi, s nulovými zkušenosti. A dostal se i na takové dno, že vlastně měl dolar v kapse, žil v autě, kde v Americe se to samozřejmě to zakázané, nesmí se to. A v téhleté pozice, kdy byl fakt na dně, co mi tak vykládal a co vlastně se dozvíte i v tomhletom dílu, tak dokázal vybudovat firmu, dokázal vybudovat vlastní firmu v zemi, kde se musel naučit anglicky, musel se tam naučit komunikovat, žít. A firmu na mytí oken, takže i s takovouhle vlastně věcí se dá prorazit. A nyní, že v Americe je šťastný, v létě tady vlastně byl, kde jsme nahrávali tenhle podcast, i se svou ženou, i se svým dítětem, takže jsou to všichni skvělí lidé. Vlastně mu to přeju a jsem rád, že jsem ho mohl mít ve svém podcastu, takže užijte si tenhle ten příběh a tenhle ten díl. Já myslím, že to je takový jako jedinečný díl, který bude trošku odlišný než ty ostatní. No, ty se nám vrátil z Ameriky po kolika letech? Je to 7 let, co jsem odtud odjel. 7 let. Je to dlouhá doba, no, jako jak jsem teďka tady, tak mi to ani moc nepřipadá, nebo tady v Karvině je to také podobné. Uh-huh. Pořád se tu pije, tvrdé pivo, kuří se tu. Vůbec se nezměnil za ty roky. Já si nepamatuju, no, jak jsme ti to jako nikdo nevěřili, no, že fakt odjedeš. Kámo, pamatuješ si to? Kámo, tak já se řídím heslem cukrování není trestné a víš co, já jsem, měl jste důvod mi nevěřit, já jsem kamu. Já to mám takhle do teďka, že mám prostě dost vizí v životě, ale víš co, už se snažím to neříkat těm lidem, protože pak to třeba nevíde a ti lidi ti řeknou, že prostě víš co, vymýšlíš anebo cukruješ, ale prostě víš co, máš nějaký plán v životě a třeba se to změní postupem, jak když po té cestě v tom životě, tak si myslíš, že jdeš někam, ale ve finále tě to vemře úplně někde jinde. Takže já už se snažím neříkat lidem, co dělám. A prostě jestli se to stane, tak se to stane, jestli se to nestane, tak se to stane. Konat, to je základ. Něco dělat. Nebo v životě je hodně lidí, co prostě nedělají moc věcí. Víš, co? Jak to probíhalo ty první. Tak já jsem vlastně kam, já jsem anglicky uměl jenom McDonald menu. Já jsem neuměl vůbec anglicky. Uh-huh. Tak já jsem tam přijel, vlastně tam byl ten chlap, tak ten mi vlastně. A to byl nějaký, to nebyl jako brácha od fotky? Ne, to byl jenom kamarád ze šachty bývalý, nějaký, co tam s ním dělal, něco měl skříňku ještě kdysi a vedle něho. Ale tak jsem tam za ním vlastně přijel a on mě měl dohodnout práci tam. To jsem přijel vlastně do Los Angeles a to bylo město, se jmenovalo Lake Forest. A tam jsem žil, u něho oni měli ještě děcko malé. No ale tam to prostě, víš co, já jsem byl malý 19, já jsem tu přijel 19, oni byli dospělí lidi. Tak to prostě nedělalo dobrotu, no tak pak jsme se pohádali, já jsem odešel. No ale já jsem prostě odešel s tím, že já jsem tam nikoho jiného neměl, to prostě byli jediní lidi, které jsem tam měl. Mm-hmm. A ta práce, kterou mi měli dohodnout, tak to prostě nebylo, no a od té doby jsem se prostě nějak potloukal a potom vlastně jsem potkal nějaké Poláky a ti mi hodně pomohli, já jsem spal v autě nějakou dobu. No, a jak dlouho jsi spal v autě? Mám asi měsíc, no. A v Americe se nesmí spát v autě, to je důležité říct. To. Takže já jsem kámo tak napůl spál a neměl jsem ani prachy, já jsem měl do Ameriky, měl jsem $400. To jako pro představu nájem stojí tak 800. Jako v průměru. Jakože na měsíc? Na měsíc nájem, 8 kila, já jsem tam měl jsem 4 kila. Takže to je třeba 20 tisíc. To je třeba 20 tisíc, no. V Americe stojí tak normální nájem kolem bytu na dva pokoje, dvě koupelny, tak 30 litrů bych řekl, tak v průměru. Mm-hmm. No takže jsi bydlel v autě, neměl si prachy a práci, tak pracoval jsi tam někde nebo? Tak já jsem, víš co, já jsem si našel prostě noviny. Jakoby je tady avízo a našel jsem si tam prostě na úklid firmy a volal jsem jednu po druhé a asi ve 20. mi řekli, ať se přijdu ukázat, no jak to vyšlo a vlastně jsem u nich dělal asi půl roku a vlastně tam jsem potkal jednou kámoše Honza, on žije v Praze a vlastně ten mi strašně pomohl, nebo to byl první člověk, s kterým jsem se tam mohl zkamarádit a
to byl vlastně první člověk, kterému jsem mohl nějak věřit a my jsme strávili spolu strašně. Od, to byla jedna z nejpěknějších prostě momentů, kdy jsem, jak jsi nejhorší, jak jsi sám a prostě nemáš nikoho a prostě nemáš peníze, nemáš kde jít, nemáš co dělat, nemůžeš ani jezdit autem, protože nemáš na benzín, tak nechceš projet nikde, aby ses mohl dostat do práce. Uh-huh. Víš co, nemáš peníze, aby zadil zpátky, nemáš na nic, jsi tam nelegálně, pomalu kámo nemáš nic, nevíš komu zavolat. Víš co, poslední věc, co, tak aby zvolal někde domů a stěžoval si někomu tady, víš co, nechci podat, že jsi to vzdal tak rychle. Já jsem tam byl třeba 2 měsíce a po těch 2 měsících jsem říkal, že jsem udělal úplně blbost, že jsem měl dávno odjet pryč. Uh-huh. Ale víš co, já jsem se dostal do takové fáze v životě, že jsem si řekl, prostě toto je jediná možnost, prostě toto je tam, tady tohle je cesta, prostě už není jiná cesta někde odjet, tohle je prostě to, co musím udělat. Jakože zůstat tam a bojovat. Prostě tak to bylo, no. No. A říkám, no s tím Honzou, tak on mi vlastně našel bydlení, takové dobré, co jsme bydleli v Irvine, to je město, takové vysokoškolské město, tam je dobrá univerzita, dobré město. A vlastně jsme tam spolu bydleli a od té doby to se začalo lepšit trošku, no ale ten začátek byl jako hardkorový, to by nikomu nepřál. No a co jste tam dělal za práci, nebo čím se tam živil? Tak já jsem tam uklízel baráky strašně dlouhou dobu, pak jsem tam maloval baráky, pak jsem jenom dělal takové výkopové práce, pak jsem roznášel letáky, pak jsem jenom vozil lidi do práce nějakou dobu, protože pro mě neměli práci. Prostě dělal jsem toho spoustu, no. Uh-huh. Víš co, dělal jsem vždycky to, co ti lidi mi řekli, já dělám, jako. To, co tam si, já jsem byl v pozici, že jsem si nemohl vymýšlet, já jsem pracoval 7 dní v týdnu 2 roky v kuse. Já jsem neměl jediný den volno 2 roky. Uh-huh. Ty jsi vlastně žil v Los Angeles? Já jsem vlastně nežil v Los Angeles, já jsem žil v Orange County, to je jako větší předměstí, ale jako můžeš říkat Los Angeles, pro lidi starý, je to asi Los Angeles. Je to asi jednodušší, no, asi aglomerace. Aby si představili, kde jsem byl někde tam u pláže. No, no. No takže jsi tak jako různě šmatlal, hledal zprávy, hledal jako práci, co se kde namane? Hlavně já jsem neměl anglicky. Já jsem prostě si nemohl dovolit jít někde tak poprát, ale já jsem tam byl nelegálně strašně dlouhou dobu a víš co, jak jsi tam nelegálně, tak ty nemůžeš jen tak zajít někde do firmy a zeptat se na práci, nebo prostě ti řeknu, že nemůžeš na černo pracovat tam většinou. Něco můžeš někde, ale úplně za, hlavně ty tam většinou pracuješ za hodně málo peněz, víš co, tak jako abys viděl aspoň něco, tak fakt musíš pracovat jako aspoň 70 hodin týdně. No a jak jsi teda tu angličtinu, jestli jsi jako ji naučil? Tak já jsem vlastně, jak jde můj kámo ten Honza odjel, s tou svojí, oni tam byli s přítelkyní a odjeli, tak já jsem vlastně úplně se přestal bavit s Čechama, to jsem byl asi tam rok a půl a začal jsem se prostě bavit s Američanama vesměs. Jsem prostě, našel jsem si americké kámoše, začal jsem se učit fakt, protože jsem říkal, jestli tu chci být, tak nemůžu být jako ostatní lidi s tím, že neumí anglicky a žijou tam 20 let třeba, víš co, protože ty ten život chceš, nebo já jsem to tak mám. A jsou tam jako takový? No jsou tam lidi prostě, co umí anglicky úplně basic, jakože začátky úplně. A víš co, ty chceš, pro mě bylo vždycky to v hlavě, že já chci žít v Americe jako Američan, já nechci žít v Americe jako Čech. Protože prostě víš co, to je, ty ta česká komunita, tam to je jednoduchý, tam nepotřebuješ mít anglicky, tam si díváš na českou televizi, tam posloucháš český radio, píš s Čechama, tam anglicky řekneš 3 slova za měsíc, víš. Ale žít život jako Američan, že se prostě bá, a to hlavně otevře ti spoustu, já jsem začal vlastně business aj svůj kvůli toho, že jsem se prostě otevřel tomu, že lidi jsou prostě tam dobří, jako to, že víš co, lidi tady říkají, že Američani jsou hloupí nebo tak, všude máš chytrý a hloupí lidi, to není tak, že je nějaký prostě nějaký kus světa, kde jsou jenom dobří lidi, kteří by se rozdali, což vždycky máš nějaký zmrdy, ale to je prostě. No to je jako jedna z věcí, co mě asi bude zajímat hodně, to je ten tvůj podnik, který jsi tam otevřel. Rozjel z business. No a tak já jsem se vlastně přestěhoval do Las Vegas, to bylo s mojí ženou, jak jsme začínali, tak jsme se tam přestěhovali. Kvůli toho, že tam bylo levnější bydlení a tady se neměl moc prachy ještě. Las Vegas a je tam levnější bydlení, všechno, je tam všechno levnější jakoby vesměs. No a já jsem začal vlastně pracovat v jedné firmě na mytí oken. A jako už mě to moc nebavilo, mě to fakt sralo, nebo jsem viděl prostě, že já můžu dělat víc, už jsem si fakt uměl té době dobře anglicky. Ale mě ani na prachy to nebylo nic moc. A já na sobě třeba cítím, že mám takovou, já jsem vychovaný prostě jako komunista. Já mám strach třeba z podnikání, mám strach zkusit nové věci. Já mám, víš co, u nás doma třeba pijou jednu minerálku, kámo, 25 let, kámo, jednu minerálku, kámo. Oni ne, ani příchod nezmění. Hanackou pomeranč, 26 let, kámo. A prostě já jsem podobný. Já piju jenom pomerančový džus, kámo. A kdybych si dal jiný džus, tak to by se já prostě dělám stejné věci. Já jsem prostě, já dělám jenom ty stejné věci, já mám strach zkusit něco nového. Ale v tom je prostě moje žena dobrá, Mariana, že ona mě vždycky pušuje do všeho. Ona říkala, tak víš co, tak nebudeš tady dělat pro někoho, když jsi prostě dobrý, umíš anglicky, tak
Vlastně já jsem, nebo já jsem měl už v té době děcko. A víš co, jak už máš děcko, tak už si nemůžeš dovolit, jenom si říct, no jak to nevíde, tak to nevíde, víš to jebat. Tak já jsem vlastně dělal třeba 9 hodin v práci a potom po práci jsem šel dělat třeba 5 hodin ještě pro sebe. A říkal jsem si, že to udělal jsem si. Vlastně jako nevím, jak je to v Česku, nebo jsem tady nepodnikal nikdy, ale v Americe vlastně začít podnikání tak, aby to bylo co nejmenší riziko, je docela levný. Tam si vlastně, já jsem si udělal business karty, vizitky, to mi stalo $15, asi 1000 jich. Udělal jsem si stránky na Facebooku, na Instagramu, udělal jsem si webovku, udělal jsem si Yelp, což je takový zákaznická stránka, prostě kde dáváš recenze a takhle. No a zaplatil jsem nějakou reklamu, dal jsem do toho asi liter, $1000, s tím, že prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde, no ale prostě asi během měsíce se to rozjelo takým způsobem, že jsem skončil v práci a teďka už dělám asi, já nevím, rok na sebe, no. No a co tam vlastně pomohlo nejvíc z těch marketingových jako kanálů, nebo... No v dnešní době prostě už si nemyslím, že funguje takové to, že bys dával letáky za dveře, nebo i když ti to přijde do schránky, jako kdo se dívá na letáky, prostě to hodíš do hajzlu hned, řekneš si, co to... Tak já jsem prostě jenom pochopil, nebo s mojí ženou, ona je vlastně dělala marketing pro jednu velkou firmu, neskončila, a vlastně my jsme se jenom vydali online marketingem. Reklamy prostě na Facebooku, na Instagramu, na Yelpu, na Google vlastně platíme. A čím díl tam jsme a čím lepší máme reputaci, my vlastně máme jenom 5hvězdičkový recenze, to jsou ty nejlepší, co můžeš mít, tak prostě ta tvoje, ta cena té reklamy, jakou platíš, tak za ní dostaneš víc a víc, čím lepší. Když začínáš, tak to stojí víc na jednoho zákazníka, než když ten biznes máš docela vybudovaný s recenzema, tak už je ta prostě ta cena jde dolů. Ani už nepotřebuješ, tak třeba hodněkrát já už aj vypínám reklamu, protože já už to prostě nemůžu, já už nemám čas. Prostě já už jsem tak zabit třeba na 3-4 týdny dopředu, už nemám prostě ani jeden den volno. Tak to prostě musím vypnout. A to je prostě to nejlepší, co se může stát. Jak už vím, že prostě už nemůžu ani mít reklamu, protože. A nejlepší je, už ti lidi volají pořád dokola sami od sebe. To je prostě sen, no. Tak to tě nutí jako to dělat tu práci dobře, no, jako kvalitně. No jak to, víš co, to je taky hodně lidí, to co dělám já, to není těžké, to může dělat každý den. Možná můžeš říct, co vlastně děláš, čemu podnikáš, aby jsme to ještě neřekli. No, já mám firmu na mytí oken, dělám na domech a na hospodách, na obchodech a tadyhle věci dělám. A ve firmách a takhle. Ale vlastně princip podnikání je, to může dělat každý, ale prostě já myslím, že podnikání je jenom jedné věci, co musíš mít. Ty musíš mít prostě tu vůli to neojebat. Protože to ojebat, to je vždycky tam, já to mám taky, já to mám milionkrát denně, říkám, to už nebudu dělat, víš, to nepoznají, to nebudí. Ale prostě vždycky si pak řeknu, ty vole, co dělám, jako to je můj biznis, jako nebudu moje jméno, kvůli toho, že mi to ušetří 5 minut. A jak se dostaneš do té fáze, že už prostě ty už ani nad tím nepřemýšlíš to ojebat, to prostě ten level, to je prostě, ten tvůj stát je tak vysoko, že už to je prostě jediná věc, je prostě to udělat dobře. Víš co, jak se dostaneš do té fáze, že už to není jenom o tobě, já jsem vždycky říkal, tak co, tak cíknu, no, tak co, jednoho míň než mi, co, jako, komu bude tak chybět. Víš co, já jsem byl jako ve fázi, když už jsem nevěděl kudy kam, já už jsem prostě byl jako úplně v koncích, jako, že jsem si říkal, já už prostě tady musím chcípnout, já jsem nejedl třeba 3-4 dny, jako to teďka nevypadá. Teďka vím, že vypadám jako, že jim 5krát denně, ale kámo, to prostě, jako se dostaneš do pozice, že už prostě ty už jsi smířený s tím, že umřeš prostě. Já už jsem byl v jedné fázi s tím, prostě jsem si říkal, že prostě chcípnu. Že prostě tam už jako, že už není moc kudy kam. No a jak jsi z toho teda jako nakonec vyvrsil? Jenom jsem pracoval. Pracoval. Jenom jsem prostě pořád, a hlavně víš co dneska, třeba v Americe tady hodně lidí v Karviné by bylo úspěšných v Americe, protože třeba něco umí. Nejhorší bylo, já jsem odjel do Ameriky třeba a já jsem zjistil, že já nic neumím. Já jsem tam přijel a já jsem jako zjistil, že jako já jako nic neumím. Jako že bys řekl, kdyby někdo fakt řekl jako, tak co fakt umíš, jako kdyby tě postavil vedle někoho, kdo to taky umí, že bys ho jako přejel jak nic. No počkej, jdeme zpátky k tvému biznesu. My vzájemno se tu ten Yelp. My to tady podle mě nemáme. Yelp je něco jako TripAdvisor, bych řekl, na té stejné bázi. Že prostě třeba, řekněme, že ty jsi můj klient, ty mi zavoláš a vlastně ta zkušenost, nebo ta experience, jak se říká anglicky, s tím biznesem začíná v té momentě, kdy zavoláš. A prostě potom, jak já to udělám, co jsem taky, to mi poradila moje žena, jsme si udělali takové kartičky, prostě jsme si z jedné firmy a tam je na konci napsané, že děkujeme vám, že jste si nás vybrali, jestli byste měli chvilku a mohli jste nám zanechat recenzi na Yelpu, Google nebo Facebooku, budeme strašně vděční, blablabla, jste nejlepší klienti. Jo. Trošku jim foukneš podpitel, že jsou pecka. Takže normálně jdeš prostě nějakou kartičku. No aby si to připomněli, víš co, že třeba oni to ne... Třeba já mám hodně klientů, co mi nenechají recenzi hnedka, ale napíšou mi to třeba za 4 týdny. Prostě víš co, oni to vidí a řeknou, jo, mu to napíšu, víš, udělat to. Takže Yelp je vlastně na restaurace, kdybyste chtěli někde do restaurace, řeknete, vidíte třeba restauraci Permon, tak se chcete podívat, jak tam vaří třeba pivo a vidí tam třeba, že tam třeba někdo píše, víte co, že pivo tu je dobré,
a rum kope. Tak to jsou vlastně takové, na Google jsou taky takové recenze, ne? No a tam to je prostě, na Google, tam to je prostě jenom proto. Tam to je prostě zákaznický, jakoby zákaznická síť, kde vidíš prostě recenze lidí, můžeš si tam zjistit, jaké mají fotky, ujídal, všechno. Hmm. To je prostě, já nevím, no, něco jako Google, akorát, že to je prostě jenom na to. Tam jak jdeš, tak jenom a můžeš tam platit reklamu, no. Čistě jenom služby. Jako divné, že to tady fakt nemáme, nebo snad nezmím teď jako úplně neznalet, ale myslím si, že... No nevím, asi, nebo nejsi první, komu to říkám, a vůbec nevím, co jde, ale v Americe to největší, já nevím, jak se to říká, no, prostě zákaznický, zákaznický server. A vlastně to tě může úplně zničit. V Americe se hodněkrát stane, že prostě někdo napíše, že nebo se chová špatně někomu černému nebo takhle, nebo někomu rasově prostě mu dává nějaký diss, někdo to natočí, napíše to tam a oni mu tam začnou psát takový recenze, že mu to úplně, že mu to zničí. Mm-hmm. To si prostě... V Americe musí být opatrný, tam nesmíš nic moc říct. No. A on vlastně ti tam může tu referenci napsat jako kdokoliv? Kdokoliv, no. Takže když vlastně ty pro něho tu službu třeba neuděláš? No může, no. No a když to bude nějaká konkurence, která ti to prostě chce trošku sundat? To je riziko podnikání, s tím nic neuděláš. Jo? Nestalo se ti? Ještě ne, no, ale tak jako může se, jako jestli tam je nějaký zmrdy, jako který si bude říkat, jako že mě chce zničit, jako že mě zrovna, jako Jirku, jako že si řekne, jako divi se, jak vypadá, tak si se nemůžu dívat. Víš co, no, ale jako tak, ono, jako vybudovat dobrý biznis na tom, že budeš jako dělat, jako psát recenze jiným firmám na tom, jako dobrý biznis, protože dřív nebo později se to prostě... Ale jako očividně se ti daří. Jo, jako asi nestěžu, jako kdyby mi někdo před 7 lety řekl, že jednou budu mít takový život a prostě dělat jako dobrý prachy, tak bych řekl jako ne, asi ne, asi ne já. A já bych mohl udělat daleko víc peněz, ale prostě někoho nemám, víš co, já jsem taky bojím někoho jen tak, nemůžu. Ono je to, já mám, víš co, ono je to těžký strašně, prostě ty hazardy, to je prostě, to je můj biznis, já jsem to vybudoval z ničeho, to prostě nic, to bylo nic a já jsem prostě to vybudoval tak, že to vydělá fakt dobrý prachy teďka, že už, já už. A nemusíš pro nikoho pracovat. To je to nejlepší, prostě nikoho nemusíš poslouchat. Ty si prostě neptat se o volno, neptat se, jestli můžeš skončit dřív, nemusíš nic prostě. Nechceš to dělat, řekneš jim, nebudu to dělat. Přijdeš někde, řekneš jim cenu, za jakou to chceš dělat, oni řeknou ne, tak jim řekneš jenom čau. Tak já to udělám. Někdo ti řekne, kámo, víš co, jo, já to někdo může udělat levněji. Říkám, to někdo udělá za flašku, nebo za pivo to udělá někdo. To je jako princip to, jako, jestli hledáte někdo, kdo je nejlevnější, tak to nejsem já. Jestli chcete někdo to udělat dobře, tak mi zavolej. No a jak s klientama, jakože, nebo takhle, ty jsi jako měl na začátku asi jako nižší cenu a prostě zvedáš tím, jak je zájem. No tak vlastně to tak, asi každý to tak dělá začátku, no, dáš prostě a nabereš ty klienty, protože taky víš co, máš strach, víš co, to podjebáváš ty ceny, nebo nemáš žádné recenze, nemáš nic, nemáš žádnou reputaci, nemáš žádné klienty, nic, tak prostě dáváš nízký cen. Ale prostě jak už jdeš a už si můžeš vybírat, tak už to prostě nastřeluješ, no. Mm-hmm. A taky nemůžeš moc, protože zase tam je někdo jiný, kdo to podjebává. Že bude to konkurenční boj, no. A to je to dobrý, to je to prostě to, co každý, to je to, proč je kapitalismus nejlepší systém na světě, protože prostě konkurence dělá všechno lepší. Mm-hmm. Ale to, že máš konkurenci, tak prostě víš, co ti lidi, ti musí dát ten nejlepší servis, co je prostě, protože víš, že tam je někdo lepší zase. Mm-hmm. Jsi kapitalista? Já jsem kapitalista. Já nevím, dneska už asi nic jiného ani nemůžeš, prostě kapitalismus je prostě to, jako nevím, nic lepšího se nevymyslel, jako já jsem solidární s lidma docela, jako když někdo vidím, že se má špatně, tak jako mu pomůžu, ale jako jestli si někdo myslí, jako že komunismus nebo socialismus jako tady někoho jako mu pomůže, tak já vždycky říkám, jako to, že se všichni máme na hovnu, jako nikomu moc nepomůže, ale to, když se má pár lidí dobře, tak může vytáhnout pár další lidí, já tím můžu zase vytáhnout pár další lidí. Mě ještě by zajímala jedna věc. A ty jsi tam vlastně ten biznis už rozjížděl ještě předtím, že jsi tam byl vlastně na černo. No já jsem byl na černo v Americe 5 let. No prostě, víš co, tak ono to vlastně funguje takhle. Já jsem udělal ten biznis, tak jsem ti říkal, udělal jsem si vizitky a udělal ty webovky. No ale potom já už jsem vlastně začínal dostávat větší a větší klienty a v té době už prostě oni po tobě chcou business license, licenci na business, musíš mít na daně prostě číslo, musíš mít prostě pojištění, musíš mít dát hodně, já už dělám prostě pro velké firmy, pro velké korporace a ty to neděláš, že někdo takhle dá. Já jim pošleš fakturu, on ti ji zaplatí a oni už potřebují všechno, no. Tak to vlastně, v Americe vlastně, jak děláš biznis, tak potřebuješ dvě věci, to je business, licenci, abys mohl dělat biznis a potřebuješ na daně. A to je vlastně, to jsou dvě věci, no a pak potřebuješ nějaké pojištění, no a to se dá udělat lehce. Ale to jsou tři věci, které potřebuješ, ale to nepotřebuješ hnedka, to já taky všem říkám třeba jako lidem, i v Americe,
ty to můžeš začít malý, to tě nikdo nebude kontrolovat. No, jako já jsem to dělal strašně, já jsem to dělal asi rok nebo rok a půl, jen tak vedle a neměl jsem nic. Jakože jste žádné nějaké rodiny, ona no, prostě dala prostě, že někdo, já jsem to udělal jedný babě, ta byla šťastná, tak zavolala jiný babě a takhle jsem to dělal. Víš co? Mm-hmm. To, ono jako, víš co, to zkusit nestojí ve směs nic, prostě jenom se nesmí pát. No. No. No a takže potom už ti to jako začala přerůstat, že už těch peněz měl hodně, že už jsi jako začal... No už jsem neměl vlastně čas, tak já jsem jednou dobu pracoval 16 hodin denně. Já jsem vlastně pracoval třeba od 2 do rána a pracoval jsem do 6 večer. Já jsem dělal přes noc v té firmě a pak jsem dělal přes den u sebe. A jako to tě zničí, jako to můžeš být, to si můžeš myslet, že jsi dobrý nebo takhle, ale jak vypiješ 6 káv denně a 7 Red Bullů a žereš hamburgery každý, protože nemáš ani čas nikde zastavit, tak na to ti prostě na to dojdeš, to tělo ti řekne prostě tak už stačí. A tak to je takový jako asi zdravý přístup, jako mít nějakou práci a podle mě to je úplně, jestli jsi v Karviné, v Ostravě, v Las Vegas nebo... No vlastně minimalizuješ ten risk toho, že prostě se máš prostě pořád ty zadní vrátka, víš co? Ono hodně lidí prostě si myslí, že musí jít z nuly na 100 prostě, ale ty to prostě můžeš dělat postupně, to prostě může zabrat 3-4 roky. Mm-hmm. Ale prostě jak už se tam dostaneš nahoru, tak už to prostě, nebo no nahoru, já nejsem nahoře, já jsem tak v druhém patře, jo, z 8 patrového baraku, ale jako už tam vidím trošku, tak přes ty schody tam nahoru už tam vidím tu půdu. No a tak je tam třeba něco třeba jako na tom podnikání a tak, co ti třeba jako nevyhovuje, že to je lepší tady? Já si myslím, že to tady není jako, a to nedisuju Česko, protože já mám Česko strašně rád, Karvinou úplně miluju, já jsem tady odsud a nikdy bych na to nedal dopustit. Ale máš jako, kerku 7506. Mám kerku 7506, ale jedu jako ta jednoduchost, jak můžeš začít podnikat v Americe, se nedá tady skoro na to, nepotřebuješ skoro nic, jako to všechno děláš přes net, to je otázka 2-3 dnů a máš to. Zaplatíš prostě nějaký poplatek a máš to. No a když vlastně jsi měl, když jsi jako dělal tu licenci na to podnikání, tak jsi ještě furt musel pracovat, tak jsi ještě byl na černo. Tak jsem ještě byl na černo, to, co mi dělal na moji ženu. Jo, pěkně, vlastně, jo. Na bílého koně, na bílého koně, pěkně. No a stalo se ti tam třeba někdy, že jsi měl nějaký problém, jako spolu, že třeba s policií? No zastavili mě policajti a já jsem tady asi si 3 řidičáky české jsem tam ztratil, 2 pasy jsem si tam dělal, já jsem idiot úplný, takže já jsem šel na soud vlastně 2x kvůli řízení toho, že mě zastavila prostě, víš co, to je hnedka problém, jako to není jako tady, že tě zastaví a možná z něco udělat, to vlastně tě zastaví a ten problém začíná tím, že se tě zeptají, jestli máš řidičák prostě a tam ti to potom vlastně většině skončí víc. No to mi řekni, jak to, že tě nevyhodí jako. Ono prostě, tak víš co, oni vlastně toto není, ty vlastně jediné, aby tě vyhodili, tak by tě museli zastavit jakoby border patrol, což je imigrační kontrola, ale jak tě nezastaví oni, tak jako normální policajt to neřeší, on nemá ani páku, aby tě jako vyhodil. Víš co, on řeší dopravní přestupky, ty máš prostě řidičák, on se tě vlastně ani nemůže zeptat, jestli to na černo. No to jako neví ani, jo? Ne, jinak to lítá mucha jako hodně rychle. To se svišti, no. Hej, no, já nevím, no, já bych asi každému poradil, jako, jestli někde chcete odjet, tak si to dobře rozmyslete, protože prostě na to musíte mít prostě povahu a říct si prostě, že buď si musíte říct, že tam jedete na chvilku a buď to jenom tam prostě chcete cestovat, trošku vydělat a jít zpátky, anebo jestli chcete fakt odjet na to, tak prostě musíte mít jasný plán a co, buď umět anglicky, no už, anebo se tam prostě co nejrychle naučit anglicky, protože bez jazyka, jako, jestli nemluvíš to řečí v té zemi, tak prostě nikdy moc neuděláš. Jak jste se poznali se svou ženou? My jsme se potkali v kasínu, já jsem byl nakalený a Marina šla kolem, tak jsme si začali povídat a od té doby jsme nějak spolu, no. Story. Pěkná, jako pěkné. No nějak tak, pěkná, no. Pěkná, a jako tam má zlaté nervy, nebo se mnou to není jednoduché, já jsem blázen. Jo. Já jsem blázen, ale dnes, bez Mariany bych nevydal nic, protože já se bojím, jakoby ve smyslu, já jsem vystrašený ze všeho, já jsem tak vychovaný prostě. Že já mám strach všechno zkusit, já bych pracoval jenom pro někoho, ale víš co to je, já to vím, ale já se to snažím měnit a prostě dostávat se z komfortní zóny a prostě dělat nové věci, ale já prostě vevnitř vím, že já jsem prostě takový, že já jsem že bych chodil jenom do práce a jenom pro někoho dělal. Takže jako překonáváš vždycky jako sám sebe. Sám sebe, protože... A tak baví tě to tady tyhle ty jako... To překonání. Jako no to je prostě smysl života, jako dělat jenom tu stejnou práci, chodit 30 let do stejné práce a dělat to stejně jako to, já nevím, no. Ale to prostě, že ty jdeš něco dělat, a kolikrát já mám strach, ale prostě, víš co, vždycky si říkám, prostě to vyjde, prostě no. To musíš být, prostě to vyjde, ale prostě já se dostal... Tak to je, podle mě i ten krok, jako jak jsi do té Ameriky vůbec odjel, tak to je podle mě jako... No já jsem byl blázen, já jsem si říkal asi tak po 2 měsících, jako co jsem si myslel, jako že se tam stane, jako že já neumím nic v Karvině, ale v Americe, jako tam budu, jak najednou, jako
tam budu dělat Michala Sklouzelné školky někde v hospodách a budu tam dělat, já nevím, zvířatka z balónu, nebo já jsem si říkal, co jsem si já vůbec myslel, já nic neumím, já jsem úplně, já nic neumím, já jenom piju, mi bylo 19, já jsem vypadal na 14. To bylo kámo, to já jsem si říkal, jako, co jsem si vůbec dovolil tam odjet, jakože, co jsem, já jsem říkal, co jsem si myslel, jako, že se stane. A to si říkám do dneška, jakože, jak tam jsem, já říkám, co mi to vůbec napadlo tady, je? No. Já jsem měl tady sedět v Permonu celý den. No ale jako ještě k tomu opouštění té komfortní zóny, protože to je podle mě jako věc, na které si jako podle mě lidi jako dokážou jako začít ujíždět, ne? No, já třeba taky jako popravdě vnitřně bych taky neradši seděl celý den takhle. Tak já bych to taky jako nebyl, kdyby to bylo prostě. Na, víš co, kdybych to bylo jako, kdybych byl takový, kdybych prostě jenom poslouchal svůj mozek, tak bych tady neseděl. Ale prostě tím, že to je pro mě něco, co udělá prostě, co, i když já jsem extrovert a takhle, ale jako já nejsem moc jako, abych říkal o sobě něco. Nebo já mám pocit, že já nemám o sobě moc co říct, víš co, já si chodím takové, já jsem moc nedokázal v životě, ale věřím, že pro někoho, kdo třeba přemýšlí, že by odjel, nebo takhle, nebo chceš jet, tak to může být zajímavý, no. Taky pro nás, víš, jak, že tady přijdeš prostě po 7 letech za náma. A hlavně každému bych chtěl říct, že takový kámoš jako já mám tady, že to bych každému přál, protože po 7 letech a všichni si udělají čas, pořád víš co, chodíme kalit a takhle, bavíme se, jak kdybychom se neviděli. Takže yes. Za to kam dík. Já jsem vlastně Jirku navštívil v Americe, byl jsem tam. Tomáš byl jeden jediný člověk, který tam přijel a o tom, jak tam byl, to bych se nebavil. To asi. To to. No něco, co ti tam chybí z Česka? Kámoši a rodina a pivo. Tři věci. Top 3. A tak rodinu a už tam. A tak ale... a, no tak už tam máš vlastně svoji rodinu, že? No, už to... no tak já už jsem tam, já už vlastně to, no když jako určitě se tady vrátím na stáří, já tam na stáří nechci být, ale... Víš co, no, já bych chtěl, že tady já brát americký prachy, no, to by byl ideál. Tak jednou, víš co, si vybudu dost velkou firmu pro dost lidí a budu moc být tady. No, tak dneska, nějak se to bude dělat. Ale hlavně pořád je nějaký biznis třeba vymýšlet, já prostě jenom teďka musím vymyslet něco, no. A chceš si, že to stejného? Ne, úplně něco jiného chci dělat, no, chci dělat úplně odejít z toho. Já chci tohle mít, protože to už jí dává dobrý, ale chci dělat ještě úplně něco jiného. A to si ještě nechám pro sebe, to nechci ještě. Tak to až za rok, jak přijedeš. To pak budu v jiných podcastech trošku. Ale já budu řeknu, ale já jsem jenom prvního. Pokecíme teda o té politice, co teda Amerika? Co bys tam k tomu jako dodal, tak nějak zkráceně to? Tak já o politice bych řekl v Americe tohle. Vlastně politika, jako všude jsou prostě lidi rozdělení, jakože někdo si myslí, jakože víš co, že je někde na zemi, že jsou všichni šťastní, že někdo je u moci, tak to není. V Americe jsou prostě, máš republikany a demokraty a ti proti sobě jdou vesměs a všude to máš. Hmm. Máš Kalifornii, New York, Seattle, máš tam teda Oregon, Washington tam nahoře, to máš vlastně jakoby demokraty, pak máš ten střed Texas, máš tam všechny ty New Mexico, máš tam Nebraska, Arkansas, South Dakota, North Dakota, tak to je většinou republikáni, ale ono to vypadá jako, že jich tam je hodně, ale já jsem Ameriku docela projel, jako tam nikdo nejbydlí, jako tam jsou asi 3 města na 100 000 km, jako tam nic není, jako tam jenom jedeš pouští nebo kukuričním polem. Takže když vidíte v Americe, jak jsou v obě to celé červené, tak to vypadá jako hodně, ale tam je třeba 3 miliony lidí, jako. Takže tak no. A no víš co, no, já se řídím jedním heslem a to jsem pochopil, když si já se snažím udělat si život dobrý za jakýkoliv vlády, za jakéhokoliv politika, prostě jenom dívat sám na sebe, protože jako v principu já si myslím, že levice prostě se snaží, nebo v Americe hlavně, aby to bylo tak, že čím ty si níž a čím víc potřebuješ prachy od vlády, od governmentu v příspěvkách, prostě z nezaměstnanosti, přidavky neti, tak tím víc ti mají v hrsti a tím víc prostě ti řeknou, abys poslouchal, a když ne, tak ti ty prachy vemu. A republikáni jsou víc takový, že tě nechají dělat, co chceš, ale to taky máš, víš co taky, ne všud, ve všem, víš co taky, zakazují potraty a povolou zbraně a prostě taky. Já třeba mám těžký, jako já třeba ani volit nemůžu, jo, ale já bych ani neviděl. Ne, já musím být citizen, já jsem jenom rezident teďka. Jo. Ale já bych taky neviděl asi koho volit, protože tam se jenom dva, to se vleze všechno, tady máš 15 stran, když se si můžu. Ale prostě to je těžký, no. To máš, vlastně, to je úplně jako, to je těžký se v tom vyznat, protože víš co, ty volíš třeba jednu stranu a volíš je, protože jsou prostě napravo a že chcou prostě otevřený biznis a že nechcou dělat daně vysoký, abys mohl podnikat všechno lehčí. No a na druhé straně taky volíš proto, aby nebyly potraty, aby nebyly, víš co, aby všichni měli zbraně, aby, víš co, takže ono, jako ty je těžký jít s tím a máš tam něco, co ty nechceš fakt, co je těžký, musíš prostě cestou menšího zla, no. Ale, tak teďka je všude takový ten,
levičáci docela válčí všechno, víš, o korektnost a nesmíš nikomu nic říct a čím divnější si, tak tím vlastně líp, jako jestli jsi bílej heterosexuál, tak to máš úplně těžký, ale víš co, ono, jako já říkám, asi každý dělá, co chce, ale nebuďte citliví, jako to, že vy po mně chcete, to, že ty po mně něco chceš, neznamená, že já to musím dělat, nebo to je moje volba, jestli já chci něco dělat, takže víš co. Takže ty si to uvědomuješ, to, protože podle mě jako, to někde je těžké si to uvědomit, víš, jako, když někdo po tobě chce a... No ono, a ty máš tu možnost volby. Ono víš co, třeba když tobě někdo řekne, že jo, abys ho oslovoval nějak, tak ty máš dvě varianty, buď prostě řekneš jo, protože jsi slušný, anebo prostě máš prostě nějaký princip v sobě, v čemu věří, a prostě řekneš ne, já to prostě nebudu dělat. Mm-hmm. Ale prostě ty mu nemůžeš říct, aby to dělal, protože ty zasahuješ do jeho svobody. Mm-hmm. Prostě, víš co, ono, že ty něco chceš, neznamená, že to je správně, víš co, nebo že... Čím hlasitější jsi, tak tím jakože máš víc pravdy, jo. Musíš prostě vždycky, musíš respektovat prostě pro druhého. Tak já bych taky víc, na mě se taky dívají divně v Americe, já mluvím jak rusák, já mám přízvuk, jak kdybych byl z Petrohradu. Já víc co, takže na mě se taky dívají hnusně a já vím, že na mě prostě já ví a baví se o mě, že jsem prostě imigrant a takhle. Ale to je prostě, to mají pravdu ve finále, víš co. Jako já akorát musím mít trošku hroší kůži a říct, no tak co. Jenom jak jsem umýval domy a jak jsem to moc neuměl, tak jsem jednou jel na takový úplně čistý dům, kde jsem moc neuklízel, jenom tak a volal jsem do toho ofisu a říkám, jestli by tady někdo jiný, že mám strach, že tam udělám bordel. No tak, to je inside joke to. Jestli někdo bude poslouchat z Kalifornie, tak bude vidět. Jsem rád, že jsi přišel. A hlavně jsem rád, že tě vidím a jsem rád, že můžeme jít spolu na pivo. Mám tě rád, Tomáš. Tomáš. Fakt. Jsem rád, že to děláš, kámo. Dobře, že něco děláš tady v Karviné. Je to taková sradička. Čím víc lidí bude takový věcí dělat, tak tím to bude. Taková sradička, no. Tak dík. Dík, že jsi přišel. Jasná věc. Takže to je, nevím ani který díl vlastně. To je jedno, to je takový bonus. To není úplná epizoda. Bonusový díl, myslím. Jo, hlavně mi tam nedisujte, jo, ale jako já jsem tady. A mě je to prostě jako jeden z mých nejlepších kamarádů z mládí, takže prostě, takže jsem rád, no. To ono, v Karviné super. Snažte se tu něco dělat, Karviná je super město. Tak, až nám z toho mikrofon padá. Ale... Karviná je fajn, jako Karviná je hodně... Karviná je dobrý město, prostě akorát se tady musí hodně mladých lidí, třeba jak je na lodičkách, tak to prostě musí dělat víc věcí jako tohle, prostě budovat něco. Čím víc mladých tady vybuduje, tím to bude líp, ale Karviná je super město. Jako hlavně ty příležitosti tady jsou. A hlavně tady lidi, co říkají, jako Karviná jsou prachy, Karviná mají peněz, lidi, že neví, co s nima. Že hospody jsou pořád. A kolik je tu? Ty tu máte na osmičce, tam je najednou 4 hospody a všechny jsou úplně, tak mi říkají, že lidi nemají prachy. Tak. A kdyby si někdo měl nějaké přebytečné peníze, tak vám můžu poslat číslo účtu. Tak. Může podpořit moji nadaci Jirka v nouzi. Investovat do rozvoje. A investujte, šetřete si na penzi, protože nebudete mít penzi. Jestli jste v mém věku, tak důchod moc velký nebudete mít, protože lidi, co teďka pracují, tak půjdou do důchodu a těm je víc než nás je teďka nebo vás tady a oni nebudete stíhat platit jejich penze, takže šetřete na penzi.